Moje jméno je Tomáš Holec a zastávám funkci Bar Executive. Meduza Group jsou pro mě skvělí barmani, zajímavé drinky a nové trendy. Zlomovým momentem pro mě bylo setkání s osobou Dre Masa, jenž je jeden z nejlepších barových konzultantů a barmanů na světě. Můj typický standardní den asi neexistuje, protože každý můj den je úplně odlišný od toho předchozího. V současné době pracuji na té zajímavější části především pro mě, a to je kreativní část, kdy vytvářím nové koktejly, nové nápady, nové servisy, a tudíž většinu času trávím právě za barem, přímo přípravou těch koktejlů. Zkouším si kombinace jednotlivých ingrediencí, jak spolu jdou dohromady. Jinak inspirace se dá najít úplně všude. Strašně rád navštěvuji, co se týče servisu, třeba antikvariáty, kde se dají najít úžasné kousky, zajímavé hrnky, sklenice, servírovací nádoby. Například v Riu budeme servírovat koktejl v žárovce, a tu žárovku jsem právě našel v antikvariátu. A jeden drink jsem vymyslel, napadl mě přímo na pouti, kdy jsem viděl lidi s cukrovou vatou, a děti, dospělí, jak ukusují tu cukrovou vatu, a právě tam mě napadlo použít tu cukrovou vatu do koktejlu. A zaměřujeme se na dva základní parametry. První z těchto parametrů je vzhled a servis toho koktejlu, a druhým parametrem je netradičnost právě těch surovin a netradičnost skloubení těch surovin do jednoho nápoje. Zmínil bych například Smoked Fashion, která se odvíjí od Old Fashionu. Je to kombinace whisky, koněku, pomerančových a angostura bitter, zastříknutá olejem z pomerančové a citronové kůry, uložená v truhle a nakouřená s kořicovým dýmem. Zmínil bych kombinaci onion chutney, cibulového chutney spolu s tekutým dýmem, například pusinky v kombinaci s citronovo-máslovým krémem. Dalším zajímavým a netradičním koktejlem je alkoholická smetanová zmrzlina podávaná v mušli. A třeba i například martini sklenička obalená v cukrové vatě zastříknutá flambovanou pomerančovou kůrou. V současné době vedu tým přibližně 300 barmanů a barbecků, kteří pracují na 30 barech. Můžu se podílet na vzestupu nápojové gastronomie celkově v rámci Evropy. Do Meduza Group mě přilákala hlavně možnost tvořit trendy na mezinárodní úrovni.